Jihočeské moře, tak se lidově říká vodní nádrži Lipno. A pokud se chcete vyhnout davům, které na Lipně není úplně těžký potkat, nechte se inspirovat naším dnešním výletem. Vyrážíme odsud z Loučovic. V tomhle díle seriálu Turistiky beze stop nás čeká mírný výšlap na vrch Luč. Kousek od naší trasy taky navštívíme unikátní český soběstačný dům a budeme obdivovat skály kolem Čertovy stěny. A po procházce vám dám ještě tip na super kafe a úžasnou sváču přímo na Lipně. Jdeme na to. Loučovice. Původně celkem neprostupné, skalami obehnané osídlení v údolí řeky Vltavy mezi Lipnem a Vyšším Brodem. Z centra obce se vydáváme po modré turistické značce a hnedka po pár krocích si všimnete nádherného prvorepublikového sídla. Je to Porákova vila, postavená v roce 1921. Stavba bohužel několik posledních let chátrala, ale teď ji nový majitel opravuje. A teď už jdeme na ty výhledy. Jsme nahoře Luč, 933 metrů nad mořem a hlavně nad Lipnem. Je paráda! Když se vymotáme z lesa plného balvanů, tak na rozcestníku pod Lučí vyměníme modrou turistickou značku za žlutou a pokračujeme až k Loučovickému mlýnu. A my si dneska uděláme ještě jednu zastávku mimo trasu. Tady kousek za Loučovickým mlýnem vede nenápadná cesta k českému soběstačnému domu. Ten mimochodem získal i ocenění E.ON Energy Globe. A je to unikátní ekologická stavba, tak se mnou na to pojďte podívat. Pavle, zdravím. Dobrý den. Český soběstačný dům, tolik jsem o tom viděl, slyšel, konečně jsem tady a vidím to poprvé naživo. Tak vítejte, no. Otázka je úplně jasná. Soběstačný dům, co to všechno znamená, jak moc je soběstačný? Já vím, že jste na to odpovídal tolikrát, ale pojďte nám to popsat. Tak soběstačný samozřejmě úplně není. To znamená, tady nevyrábíme si oblečení z lnu a nepěstujeme si tady úplně veškeré jídlo. Soběstačný je ale v energiích určitě. To znamená v elektrické energii primárně. Vlastně veškerou elektrickou energii si tady vyrobíme ze sluníčka a uložíme si ji do baterií a vlastně používáme takhle v celoročně. Aha. Stejně tak v teple jsme soběstační, prostě většinou roku natápí to sluníčko i vodu, kterou topíme a kterou se sprchujeme. A ve vodě jsme taky soběstační, máme tady vlastní vrt a používáme hodně dešťovku, vlastně maximálně používáme dešťovku. Takže v těch jako základních energiích, tak jsme tady soběstační a jinak zbytek samozřejmě si tam cestou vozíme zásoby a takovéhle věci, takže je to velmi nedokonalý dům určitě. Je pravda, že my jsme docela daleko od nějaký civilizace, tak jak bylo těžké se sem přesunout, jak dlouho tohle dobrodružství trvalo a jaký to vlastně bylo celý, vy jste strůjce toho nápadu. No, vyčítal jste si to někdy? Jo, tisíckrát. Byly to takový 4 nároční roky, opravdu jsem se tomu jako poctivě naplno věnoval, tak jsem trošku přerušil jako svůj běžný život a 4 roky jsem tady své pomocí stavěl dům tady na cestě Bahení, takže si dokážete představit, že to bylo trošku dramatický a tisíckrát jsem si říkal, že proč jsem se do toho pouštěl a nakonec prostě jako ta odměna je fajn a dopadlo to dobře, no, ale nebylo to vždycky jako easy. Kdyby se někdo chtěl pustit do podobného dobrodružství, tak kromě toho, že ví, že to bude stát minimálně 4 roky života, na co se má úplně jako připravit, co je to nejzákladnější? Hmm.
Jako vlastně bych to asi nedoporučoval stavět takhle extra mimo tu civilizaci. Vlastně to takový nějaký. Takže to, co je na tom to nejhezčí, je na tom vlastně to nejsložitější. Jo, je to prostě zároveň krásné, zároveň náročné v té dostupnosti. Žádný řemeslník jsem nechtěl jezdit samozřejmě, protože je to daleko od všeho a má to tyhle ty svý specifika. Takže prostě asi, co bych doporučil, je mít pevné nervy a být slazený v rodině. Jako vlastně, pokud má ten člověk manželku nebo naopak manžela, tak jako si být hodně jistý v tom, že to chtějí dělat opravdu oba a jsou o tom přesvědčený, no, to bych asi doporučil. Protože přátelé, i tohle je udržitelnost, jako vydržet to. To rozhodně. Jaký byl ten prvotní nápad vůbec se do tohohle pustit? Tak já jsem měl nějaký takový přechodový období, když jsem prodal firmu a měl jsem trošku čas. Bohužel, když má člověk čas, tak začne asi přemýšlet. A prostě nějak jsem začal studovat to, jakým způsobem za sebou zanecháváme různé stopy v té společnosti. A člověk se neodvratně dostane k nějaký energetice a elektřině a zjistí, že třeba v České republice pořád ještě vyrábíme 50% elektřiny z uhlí. A tak jsem si říkal, že co bych mohl já pro to udělat, tak jsem si říkal, že třeba nespotřebovat žádnou elektřinu z uhlí. A výsledkem je vlastně tenhle ten dům. No. V roce teď 24 už tolik lidí na mě jako na blázna nekouká, vlastně to jako hodně zajímá. Ale postupem času prostě tady lidi pomáhali mi i s tím domem hodně dobrovolně a různý takový jako nadšenci sem jezdili mi prostě pomáhat s cihlama a vymýšlet tu energetiku, takže ten dům je takový vlastně komunitní dům, jakože není vlastně ani úplně jenom náš, ale vlastně spousty dalších lidí, no, což byl taky jeho takový etos od začátku. No. A současně má ten dům jaký účel? No původně to byl náš jako rodinný dům, ale postupem času prostě to zajímalo tolik lidí, že jsme si říkali, že by bylo škoda je sem jako nepouštět a asi slit si ten dům vlastně jako pro sebe trošku. A to byl ten moment, kdy se z toho přestával stát náš dům a začal to být dům všech ostatních lidí. Takže teď sem vlastně jezdí už 3 roky, prakticky každý den ten dům je plný lidí, střídají se tady většinou po 3 dnech a funguje to dlouhodobě, takže ty lidi sem přijedou a vyměnou za nějakou pomoc, za práci. Takže někdo prostě stavil plot, někdo tady dělal tyhle ty schody kamenný a takhle vlastně jako v nějakým crowd prací, nevím, jak to nazval správně. Crowdworking. Crowdworking se ten dům jako hezky dokončil a dál funguje tak, aby ty lidi mohli být inspirovaní jako fyzicky, ne o tom číst jenom nějaký článek nebo koukat na reportáž, ale ono to je docela fajn zažít prokazatelně opravdu všechno si jako tady uvařit třeba na té elektřině ze slunce je prostě takový jako docela hezký zážitek a to jídlo trošku jinak chutná možná. Prakticky ten dům je jako dost standardní konstrukčně, je to malý domek, prostě to byl i náš záměr, nějaká jako umírněnost prostorová, uvnitř je co nejméně věcí, protože čím méně věcí, tím méně uklízení a tím víc času třeba na děti a na čtení, to je taková nějaká naše asi filozofie životní, to znamená, je to takový běžný asi malý domek, jsou tam 2 ložnice, dohromady je tam nějakých 11 lůžek, když třeba přijede jako větší počet lidí, klasická kuchyň s klasickýma spotřebičema, není tady televize, asi oproti běžným domácnostem, je tady nějaký hezký jídelní stůl a pak vlastně v technické místnosti všechny ty technologie, který ten dům pohání, tak aby celoročně i v zimě, i tady ve Vánici jsme mohli být soběstační a fungovat a nespat ve spacákách a neklepat kosu, což se nestává, teda nestalo ještě tak. Zamíříme zase zpátky k Vltavě, přímo pod Čertovu stěnu. Na obou březích řeky mezi Loučovicemi a Vyšším Brodem se rozkládá Národní přírodní rezervace. V těchto místech se korytu Vltavy také říká Čertovy proudy. Řeku i svahy tady pokrývá doslova kamenné moře. A touhle krásnou trasou dojdeme po zelený nakonec dnešní cesty zpátky do Loučovic.
Myslím, že si po zdolání 11 kilometrů zasloužíme konečně něco dobrého. Jsme v samotném srdci Lipna, kde si Bára a Richard otevřeli bistro. Říkají tomu kulinářství Korzo. A já, když jsem tady byl poprvé, tak jsem nevěřil tomu, co jsou schopní dostat na krajíc domácího upečeného chleba. Doufám, že vás to zajímá. Tak pojďte, já vám to ukážu. Báro, Richarde, co dneska na chlebu? Máme tam pastu z grilovaného lilku a rajčat. Hmm. Na to přijde fermentovaná zelenina, začali jsme hodně kvasit teď. Pak tam máme výpečky z krkovice na cibuli s česnekem. Pak tam máme... Prejt. Wow. I trnicovej, i jelitovej. Něco kyselýho. Taky ferment. Jasně. Ať nejsme všední. A pak jsem ještě teď dělal škvarkovku ze smaženou cibulí. Když se řekne kulinářství, ani to není úplně všední. Proč vlastně kulinářství? A proč bistro na Lipně? My jsme hledali název pro bistro, když jsme se rozhodli, že se vrátíme do gastra, protože jsme nějaký čas v něm nebyli. Byli jsme takový zhrzen a řekli jsme si, že už nikdy. A vydrželo nám to asi rok možná. A pak jsme začali uvažovat nad tím, že si otevřeme něco svýho a chtěli jsme něco, kde nebudeme potřebovat žádný studovaný kuchaře, kde nebudeme dělat kuprovku a svíčkovou a kde to bude takový hodně jako na pohodu a budeme si s tím moc hrát. Jaký je podnikání na Lipně, protože to je turisticky velmi vytížená destinace, tak si jako umím laicky představit, že to může být někdy hrozně super a někdy docela vlastně těžký. Je to z extrému do extrému. Mm. V létě extrém, v zimě extrém. Mm. Nebo mimo, vlastně v zimě ne, spíš pod zim, jaro. Mimo zimní sezónu a letní. A je hodně těžký potom udržet ten podnik otevřený, když právě tady ty hosti nejsou, ale přitom chcete mít otevřeno, ale potřebujete taky jako mít ty vitríny nějak plný, ale nechcete zase vyhazovat jídlo. Takže je to hodně těžký se tady v tom orientovat a nějak vychytat prostě to, aby jsme mohli zůstat otevřen, měli co nabídnout, ale zase jako netlejtovali jídlem a neskončilo v koši. To je skvělý téma samozřejmě, protože i my celý tenhle seriál se motá kolem udržitelnosti. Kdo je váš host a kdo by to třeba měl být, pokud nechodí ten váš vysněný host? Jsou to lidi, kterým se asi dneska nedá říct jinak než foodie a teď se omluvám všem, co by potřebovali tohle slovo říct v češtině? Asi se snažíme jako zaměřit na všechny, ale samozřejmě i třeba díky vám, vaší knížce, nás navštěvují lidi, kteří fakt jako si rádi zajedou za tím zážitkem. A myslím si, že i třeba rodiny s dětma, tím, že máme jako jedni z mála velký dětský koutek v kavárně, tak si myslím, že i díky tomu nás vyhledávají rodiny s dětma, který tady vlastně můžou pak trávit většinu dne, zvlášť, když třeba není počasí, tak na Lipensku to není úplně ideální v dešti. Co všechno teda nabízíte? Bára zmínila snídaně, co tady ještě k mání? My se primárně zaměřujeme na brunch, jo, takže máme 4 druhy brunchů vařených snídaní, kterých máme do 2. V hlavní sezóně máme ty vitríny plný studenýho, jak slanýho, tak sladkýho. Teď máme vlastně novinku tady, co je vidět v těch vitrínách, to je náš signature dessert Strohwafel, holandská wafle, my tomu říkáme strupinka. A jsme strupinka a jsme jediný v republice, kdo to dělá. To je hezký. Jo, ještě jsme nenašli nikoho, kdo by je pekl, takže to je teď náš velký hit. Co se týče toho sladkého, tak nabízíme jak taky ty klasické dezerty, nějaký věnečky a klasické dorty, různý promazané, tak zrovna třeba holandský wafle, nebo děláme buchty, huntovky, děláme tady prostě loupáky a vždycky se snažíme mít trošičku jako všechno trošičku jinak, než je úplně jako běžný, protože to nás asi na tom jako nejvíc baví, že si s tím můžeme pohrát. A proto se mi to líbí. A sorry, teď už mám hrozný hlad. Tak snad jsme vám Lipnou ukázali z úplně jiného úhlu. Těším se zase příště u nějakého dalšího dílu Turistiky beze stop. Čau.